My name is Alice Pesta, and I am the author of my book, Alice Land. I'm in Alice Land, and I know that I am, 'cause all I feel is love, and all I see is love. Oh, I am in Alice Land. I am that I am. Oh, yeah. Dobrý den, dobrý večer, dobré odpoledne, ahoj. Jmenuji se Alice a vítám vás v Alice Land. Alice Land je show pro mé přátelé a všechny, kteří bojují s chronickými nemocemi a chtějí se sdílet, jak vlastně bojuji s tímto takovým bojem já. V prvé řadě, milí přátelé, se vám chci omluvit za tu dlouhou, dlouhou pauzu, kde jsem nebyla schopná vysílat. Nebylo to jen fyzická zátěž nebo nějaké nemoci, ale přepadla mě velmi hluboká deprese, hlavně ve dnech dušičkových a potom i přes celé svátky vánoční. Ale začíná nám jaro a duben se nám blíží a proto jsem odhodlaná začít znovu a nanovo a pokračovat, sdílet se s vámi, jak vlastně bojuji s těmito nemocemi. Jsem na nových medikacích, takže nožky moje pracují, mám nové přátelé a to jsou oni. A už se moc těším, učím se na nich s nimi chodit, takže mám vlastně 4 nohy. Dnešní program jsem nazvala duševní hygiena. Proč? Protože co mě vlastně přivedlo k celé této depresi, tady k tomu, k těm bolestem duševním a vůbec k takovému pozastavení všeho. Když nás chytne taková nemoc, první, co naše mysl začne přemýšlet, že to je hrozné, co se mnou bude, jak budu pracovat s tím tělem, jak budu pracovat, nemůžu se vstát vůbec z postele. A protože nejsme na to připraveni a denně si nevyčistíme naši mysl, abychom se oprostili od těchto myšlenek, které opravdu nás ničí a táhnou dolů. A nejsou pravdivé, avšak naše tělo na ně reaguje a my po několika týdnech těmto myšlenkám začneme věřit. Můj plán na duševní hygienu je denně najít aspoň 5-10 minut, sednout si, nádechnout, vydechnout a opravdu, opravdu jen být. Myšlenky, ať se stanou těma mráčkama, všechno, co moje tělo cítí, nechávám pouštět do vzduchu a sama se stávám tímto vzduchem a tímto prázdnem. Zkuste to někdy. Ze začátku je to těžké, ale uvidíte, že za týden to půjde úplně samo. A proto, že je brzy, brzy velikonoční svátky a protože už je jaro tady, doma děláme jarní úklidy a tak podobně, uklidíme si taky v naší mysli. To, co věříme, jestli to je pravda. A to, co není pravda, nechme jít, tak já to jako toto suché listí.
najdeme v sobě tu jiskru, abychom vykvetli jako tento zlatý déšť, nebo tyto krásné petrklíče, anebo tyto stromy, které nade mnou kvetou. A když budeme na sobě pracovat, věřte mi, že nejenom vykveteme, ale na podzim budeme sklízet výborné ovoce, šťavnaté jablíčka, broskve či hrušky. Tak pojďme do toho, nebojme se, rozcvičme naše těla a hlavně choďme spát s prázdnou hlavou, buďme se s prázdnou hlavou a dejme si tu 5minutovku nebo 10minutovku o ničem a nebýt, jen být a dýchat. Děkuji vám, že jste opět se na mě přišli podívat a za 2 týdny naschledanou.